Vítám vás u dalšího dílu našeho investičního podcastu Cesta Rentiera. Ten dnešní bude tak trochu daňovej. Pokusím se odpovědět na otázky jednoho z našich posluchačů na téma právě danění investic, daňových testů, zápočet ztrát do při prodeji cenných papírek vůči zisku a danění dividend. Moje jméno je Jiří Cimpel a jsem privátní investiční poradce a wealth manager ve společnosti Cimpel a partneři, kde pomáháme našim klientům na jejich cestě k rentě a následně tu rentu taky pomáháme čerpat tak, aby jim pokud možno nikdy nedošla. No a samozřejmě daně jsou přirozenou součástí života investora a života každého člověka a proto je důležitý jim rozumět. A tak se jim dneska podíváme trošičku na zoubek. Tak Jaroslav poslal dotaz, ve kterém popsal svou situaci, kdy vlastnil akcie O2, nicméně byl v loni jako všichni ostatní minoritní akcionáři vytěsněn a byla mu vyplacena částka převyšující 100 000 korun. Dále vlastnil akcie Avastu, kde při fúzi s Nortem zase většina akcí byla transformovaná do nové formy a menší část vyplacena v hotovosti. Šlo teda o prodej akcí v rámci té hotovostní náhrady, se ptá. Tak já teda nedokážu odpovědět, jestli šlo o prodej akcí v rámci hotovostní náhrady, ale bylo vám v rámci vlastně likvidace, teda nějaký akciový pozice, vyplacená nějaká částka, což jako v principiálně můžete brát jako prodej. Asi přesnější odpověď bych se obracel, pokud vás zajímal nějaký detail, nebo jste chtěli uvažovat nějaký varianty na daňovýho poradce. Každopádně v obou případech, která píše Jaroslav, že byly vyplaceny částky nad 100 000 korun, s tím, že ty akcie držel kratší dobu než 3 roky. To znamená, že nemůže využít toho časového testu. Já bych tady upozornil na jednu věc, která bývá občas neúplně jasná. A tady trošku mám z toho Jaroslavovo dotazu pocit, že to taky tak jako vnímal. A to je to, že každý investor má povinnost zdanit zisky z prodeje cenných papírů, pokud je prodává dříve než 3 roky od nákupu těch konkrétních cenných papírů. Pak tam ale platí teda výjimka, že pokud ty prodeje jsou do 100 000 v daném roce, tak ani v takovém případě teda nemusíte podávat daňový přiznání a můžete si celý ten zisk nechat. I kdyby ten zisk byl třeba 92 000, no, kdyby to bylo třeba za 1000 korun nakoupeno, 99 000 prodáno a 98 000 toho byl zisk, tak ani v takovém případě nemusíte danit. Ale pozor, setkávám se s tím, že investoři mají pocit, že se to dotýká toho, že to je 100 000 z té jedné prodejové transakce, ale tak to není. Je to vždycky bráno jako celkový součet vašich prodejů cenných papírů v daném roce. A je to celkový součet prodejů, ne zisku. Takže není to, že máte do 100 000 zisk, ale máte do 100 000 prodeje. Takže pokud prodáváte například peníze z podílového fondu před daňovým testem, nebo i po daňovém testu, to ještě vysvětlím. Prostě prodáváte podílový fond třeba v bance nebo na konceku za 80 000 a vedle toho prodáváte, jste prodali třeba akcie ČEZu nebo čehokoliv jiného, nebo ETFka nějakého za 80 tisíc, tak sice každá z těch částek je do 100 tisíc, ale v součtu je to 180 tisíc a pokud teda jsou ty prodeje před daňovým testem, tak jste povinný je uvést v daňovém přiznání a zdanit případný zisk. Dobrá poznámka k tomuhle je to, že nebo otázka by asi vyplynula, co když mám třeba ten podílový fond po daňovém testu a ty akcie ČEZu mám před daňovým testem. Tak tady je zase potřeba říct, že ten součet těch prodejů se vztahuje na součet bez ohledu na to, jestli jsou po nebo před daňovým testem. Takže pokud prodávám a mám i jenom jednu korunu z těch prodejů ještě před daňovým testem, tak jsem povinný podat daňový přiznání a
v něm teda uvíst tu část, kterou jsem ještě, nebo kterou nemám v rámci denního testu naplněnou. To znamená, pokud bych, to byl ten případ třeba těch 80 tisíc z fondu a 80 tisíc z akcí prodej, tak pokud těch 80 tisíc z fondu už mám po daňovém testu, tak do daňového přiznání uvádím jenom těch 80 tisíc, který jsem získal z prodeje té akcie, která je ještě před tou dobou držby 3 let, to znamená, není po tom daňovém testu. Nemusím tam uvádět těch druhých 80 tisíc, které jsou po daňovém testu. Ale pozor, samozřejmě skovejte si ty podklady k tomu, protože ten finančák se na to může zeptat. Jo, finanční úřad nerozliší v tom reportu, který dostává, nepozná, jestli máte nebo nemáte po daňovém testu, takže pokud vyskočí, přijde na vás řada v nějakým kontrolním mechanismu, tak samozřejmě přijde s tím dotazem, nebo přijde vám e-mail s dotazem, nebo někdo zavolá, že vidí, že máte prodeje za 160 tisíc, ale v daňovém přiznání máte jenom 80, tak abyste doložili to, že těch druhých 80 tisíc je už po daňovém testu. No a vy musíte doložit teda výpisem z toho účtu investičního, že ty cenné papíry, které jste prodali, jste drželi delší dobu než 3 roky. Pokud to doložíte, je to v pořádku, pokud ne, bude po vás finančák chtít, abyste udělali opravní daňový přiznání a dodanili tu daň a samozřejmě zaplatili k tomu penále. Takže určitě si to skovejte, speciálně v případě, že třeba ten investiční účet byste uzavírali, tak si stáhněte ty výpisy, vytiskněte nebo uložte do PDF, abyste je měli založený. Nebude to asi takový problém, když budete prodávat za 80 tisíc, ale velká šance, že na vás narazí, potom bude v případě, že budete prodávat třeba za milion a milion. Jo? Prostě čím ta částka je větší a čím ten váš finanční úřad je menší, tak tím je vyšší šance, že se při té kontrole potom na vás dostanou, protože oni tu sjetinu dostávají a samozřejmě v té sjetině dostávají jasnou informaci, který ty daňový čísla nebo IČA nebo fyzické osobní čísla jsou nějakým způsobem podezřelý nebo je tam něco, co nekoresponduje s tím, jaký daňový přiznání podali a samozřejmě potom ten dotaz na to přichází. Řešil jsem jich už celou řadu u našich klientů těch dotazů, takže vím, že je to celkem normální situace, nedá se úplně spoléhat na to, že by na vás řada nepřišla. Takže určitě vždycky je lepší to daňový přiznání podat, zaplatit pár korun, když třeba nepodnikáte a podáte ho navíc, tak vždycky radši těch pár korun do toho dát a podat ho, ať máte klid a neřešíte to potom po 3 letech, protože standardně oni přijdou s tím dotazem až po 3 letech, až v tom 3. roce, protože mají 3 roky na to, aby vás kontrolovali, takže vy pak v tom 3. roce řešíte, co jste před 3 lety kde prodávali, jo, a to prostě úplně nechcete se tím zabývat, podle mě. Tak Jaroslav se ptá ještě, že ho právě zajímá, jestli v těch případech toho, kdy došlo k tomu prodeji z důvodu třeba vytěsnění, tak že to je z důvodu třetí strany, je to proti jeho vůli, tak jestli je povinný danit, případně pokud je ztráta větší než zisk, tak zda musí nějak uvádět to v tom daňovém přiznání. Tak první část té otázky, pokud je to proti vaší vůli, no, já mám třeba konkrétní zkušenost se situacema, kdy dojde třeba k ukončení některého fondu třeba na burze. Jo, někdy ETF fondy z důvodu třeba nenaplnění cílů, tak ukončí to svoje fungování. To znamená, že se uzavřou, vypořádají a vyplatí těm investorům zpátky tu hodnotu té investice a investor to musí reinvestovat do jiného nástroje. Už jsem to v minulosti jednou zažil u jednoho fondu, který byl v té době obchodovaný v Libře a před Brexitem Libra hodně trpěla, takže ten fond zažil velký odliv kapitálu a už se nevyplatilo tomu tvůrci toho fondu ho držet, takže ho uzavřel. No a v takovém případě, myslím si, že to je podobná situace, tý, o který mluvíme, tak ta daňová povinnost prostě vzniká. Jo, tam došlo k prodeji. Jestli ten prodej byl v plusu nebo v mínusu, to prostě ten finančák nezajímá, prostě k prodeji došlo a vy jste povinný to v té dani zohlednit a uvíst. Je to samozřejmě nějaký vaše riziko investora, vy jste ty, kdo samozřejmě vybírají tu investici a nějakým způsobem měli předpokládat, jestli se dožije nebo nedožije toho daňového horizontu.
Tak ta druhá část té otázky směřovala k tomu, jak je to teda s tou ztrátou a ziskem, jak se to vůči sobě započítává. Takže pokud daníte, tak v rámci toho té daně vy můžete započítat vůči sobě pozice, které prodáváte se ziskem a které prodáváte se ztrátou, které nejsou po tom daňovém testu. Jo? Nelze pak už kombinovat ty, které ho mají uplynulej. Takže pokud budu mít například pozici na ziskovou, budu prodávat třeba do 3 let akcie nebo nějaký fond, na kterým jsem vydělal třeba, řekněme, jsem tam zainvestoval 300 tisíc korun a prodávám ho teďkon po těch 2 letech třeba, tak ho prodávám za 400 tisíc korun. Takže 100 tisíc korun je zisk, který já na té transakci získám. A tenhle ten zisk vstupuje do vašeho daňového přiznání a musí toho zdanit těma 15%, nebo případně samozřejmě to může být i 23, pokud ty vaše příjmy přesahují to nezbytný minimum pro tu takzvanou milionářskou daň. Takže ale počítejme s 15%. Takže měli byste do daňového přiznání uvést tenhle příjem v sekci pro danění příjmů z cenných papírů. Tam to funguje tak, že vlastně vypisujete tu nákupní cenu a do té můžete započítat i náklady s tím nákupem spojený, to znamená, pokud jste třeba platili nějaký vstupní poplatky, transakční poplatky, tak ty si o to si tu nákupní cenu zvýšíte a proti tomu vlastně píšete tu cenu prodejní. No a z toho máte výsledek rozdíl. Takže tady by byl ten rozdíl 100 000. Vy ale pokud máte nějakou ztrátovou pozici, tak si můžete započítat i tu ztrátu. Pozor, tohle nelze kombinovat s jiným paragrafem, to znamená ty zisky a ztráty můžete započítat pouze vůči cenným papírům. Jo? Nemůžete třeba uplatňovat ty ztráty vůči své podnikatelské činnosti nebo podobně. Tak, no a ten ta ztráta v tomhle případě může vzniknout tak, že buď jste něco realizovali se ztrátou, anebo můžete tu pozici ztrátově vytvořit vlastně. Což samozřejmě můžete v případě pouze takovým, že držíte nějakou ztrátovou pozici, ale pokud byste třeba byli v té situaci letos, tak by samozřejmě jste měli ve svém portfoliu zřejmě i nějaký pozice, které jsou ve ztrátě. A řekněme, že jste před těma 2 lety spolu s touhletou plusovou pozicí koupili i pozici obrácenou, to znamená pozici, ve které jste ji koupili za třeba 400 tisíc, ale její hodnota dneska je jenom 300 tisíc, to znamená je o 100 tisíc níž, než jste ji pořizovali. Tak. A vy můžete udělat takovou daňovou optimalizaci, to znamená, že vy můžete tuto ztrátovou pozici prodat, čímž teda dostanete příjem 300 tisíc korun a v tom okamžiku jste vlastně realizovali ztrátu 100 tisíc, ale protože vy věříte, že tato pozice má ten pokles pouze dočasný a že se zase vrátí zpátky do zisku na tu svoji hodnotu, tak uděláte to, že ji znova v tom samém okamžiku nebo minutu potom nakoupíte. To znamená, dáte prodejní transakci, prodáte za 300 tisíc a zároveň ale dáte rovnou příkaz k nákupu a nakoupíte tu samou pozici za 300 tisíc. Takže ve vašem portfoliu se nic nezměnilo. Zaplatili jste nějaký transakční poplatek za ty 2 transakce toho nákupu prodeje, ale ve vašem daňovém přiznání se toho změnilo hodně. Protože teď jste najednou v situaci, kdy vy uvedete do daňového přiznání teda 2 části. Udělal jsem 2 transakce a ty transakce sečtete. To znamená, řeknete, prodal jsem za 400 tisíc, to byla ta první transakce, a plus k tomu jsem prodal za 300 tisíc, takže součet byl 700 tisíc. No a nákup, to znamená ten náklad, který jsem na to pořízení těch akcí měl, teda ta první řádka, tak ten byl 300 tisíc na té akci ziskový, ale 400 tisíc na té, kterou jste teď měli ztrátovou. Takže náklad byl 700 tisíc. No a vy uvedete pod sebou 2 řádky, 700 tisíc náklad, 700 tisíc jsem teď získal, takže rozdíl je 0. Může to být samozřejmě i zápor, jo? Můžete mít tu transakci víc zápornou, že můžete být třeba minus 20 tisíc záporů, to je jedno, jo? Že by ten nákup byl teda 720 tisíc a prodej za 700. Takže vy jste na nule,
případně ve ztrátě, tím pádem daňová povinnost z této transakce je 0 korun, jo, ta 0 krát 15% nebo 0 krát mínus je prostě 0 a danit nic nemusíte. Samozřejmě na té pozici, kterou jste takhle optimalizačně prodali a obratem nakoupili, vám vznikla, nebo vám znova začíná ten 3letý daňový test. To znamená, že na této pozici, kterou jste třeba teď drželi 2 roky a měli jste poslední rok na to, abyste měli odslouženo, tak teď jste samozřejmě zase vynulovali ten daňový test a budete, pokud budete chtít dočkat se daňového testu, tak budete zase čekat 3 roky. Pokud by jste ji chtěli prodat příští rok, tak prostě ji budete muset klasicky zase uvíst teda v daňovém přiznání, pokud je to transakce přes 100 000 korun. Takže tam je potřeba akorát si rozmyslet, jestli tu transakci, jestli tuhle akci chcete držet další 3 roky, nebo ji budete chtít prodávat dřív a s tímhle pohledem zohlednit to, jestli chcete ten tu optimalizační prvek, to znamená nákup a prodej realizovat. Ale jinak je to transakce, kterou můžete, nebo se běžně používá. Takže snad jsem odpověděl Jaroslavovi na otázku, jestli je povinen danit, v případě, že je ztráta větší než zisk, tak není povinen danit. Ale to, co je důležitý upozornit, že i když máte ztrátu, i když prodáte jenom jednu pozici za víc než 100 000 před tím daňovým testem a prodáváte ji za méně, než jste ji koupili, to znamená třeba jste na tom 20 000, 50 000 nebo cokoliv prodělali, tak musíte tu transakci do toho daňového přiznání uvíst i s tím vyjádřením té ztráty. Tu ztrátu si nikam jako nezapočítáte, nepřinese vám to žádnou úlevu jinde než v té kategorii cenných papírů, ale ta ztráta je důležitá, nebo je důležitý, že tam je vidět ta transakce, když přijde ten finančák na kontrolu, protože jinak oni po vás budou třeba po těch 3 letech klidně chtít, aby to daňové přiznání jste podali v tom opravném režimu, i když tam nevznikne žádná daňová povinnost. Jo. Takže sice vás to nebude stát daně navíc, ale bude vás to stát tu práci po 3 letech, která je určitě horší než ta práce teďkon. A jenom řeknu ze zkušenosti, že ta cena, pokud jste třeba zaměstnanci, tak ta cena přípravy daňového přiznání jsou jako, řekněme, jako 1000 koruny, jo, nízký, jo, 1-2 tisíce, který si vezme účetní za to, že vám to daňové přiznání připraví. Jo, vy mu přinesete podklady, akorát potvrzení z příjmu nebo nějaký výplatní pásky a on to připraví, podá, nebo připraví vám to, vy si to podáte, takže ten náklad na to podání nebo vytvoření daňového přiznání je minimální. Pokud jste trošku sami agilní, tak pravděpodobně zvládnout ho vyplnit můžete i sami. Jo, ale i když na to využijete to účetní, je to pár korun, děláme to pro naše klienty, takže vím, že ta položka je skutečně velmi zanedbatelná. Tak Jaroslav ještě pokračoval s tím dotazem dál a ptal se ohledně daní ještě na otázky spojené s dividendama. On teda konkrétně se ptá, že když jsou ETF fondy s evropským domicilem, to znamená ten ISIN začíná EU, a tak jak je to zdaněním těch zisků a třeba případně zdaněním dividend. Tak je dobrý říct, že třeba pro danění zisků z prodeje toho cenného papíru, pokud držíte ten EU domicil, tak tu daň ze zisku z prodeje toho cenného papíru vždycky počítáte až tady v Čechách, to znamená, že při prodeji toho ETF fondu na londýnské burze a tak dál, Frankfurtu, tak vlastně nedochází k žádnému zápočtu daně, ale vy jste povinni vlastně tu daň vypočítat sami. To znamená, pokud máte delší dobu držby než 3 roky, tak to nemusíte nikam uvádět, nepíšete to do daňovky, vůbec to nezohledňujete. Pokud ten prodej máte kratší než po tu dobu 3letý držby, tak to uvádíte, to už jsem říkal teďkom před chvíličkou v tom daňovém přiznání. U dividend je ten režim trošičku jiný, takže u dividend musíte brát potaz, že neplatí žádný daňový osvobození, neplatí žádný 3letý daňový test a zároveň u nich ještě specifický přemýšlet nad tím, kdo vám tu dividendu vyplácí, odkud přichází. Že pokud vám přichází dividenda například z toho, že držíte akcie ČEZu nebo jakýkoliv jiný český společnosti,
tak tam funguje princip toho, že tu daň sráží přímo ten, kdo vyplácí dividendu, to znamená ta společnost, a vám ta dividenda tím pádem přichází už čistá. Tohle platí v 90% případů, samozřejmě můžou být nějaký výjimky, kdy si není ten, ta firma, ta společnost jistá tím, jestli jste českým daňovým poplatníkem a srazí tu dividendu, nesrazí a tak dál, ale v naprosté většině případů třeba u těch českých akcí je ta dividenda už čistá, od daně zaplacená, a takovou dividendu vy už nikde nedaníte a neuvádíte ji ani v daňovém přiznání. Není to potřeba. Jo, byla tam ta daň sražená. Jestli byla sražená, byste vždycky měli vidět na tom účtu u obchodníka s cennýma papírama, přes který tu dividendu nebo tu společnost držíte. Pokud vám ji vyplácí nějaká vaše privátní společnost, tak tam to víte zase z nějakého reportu, který oni vám tu dávají. Rozdíl je ale v případě, že máte cizí akcie zahraniční a ta dividenda vám teda přichází ze zahraničí. Nebo vám ani nepřichází, ale je vám vyplacená na váš majetkový účet, který třeba držíte v zahraničí. Jo, že máme pro naše klienty třeba máme většinu zahraniční platformy, tak je důležitý nemyslet si, že když máte tu investici třeba na Linksu nebo na Interactive Brokers nebo někde podobně, tak že to nepřichází ani do Čech, takže to nemusím řešit. Jo, ale stejně tak, pokud mám tu akci drženou třeba na FIU nebo na nějakým českým brokerovi na Patrii a přijde vám tam ta zahraniční dividenda, tak zase jo, musíte vědět, že ji máte zdanit. Musíte ji do toho daňového přiznání uvést v každém případě. To znamená i v případě, a to je velká část těch případů, že ta dividenda už byla v zahraničí zdaněná. Jo, přichází vám ta dividenda a vy vidíte na výpisu toho majetkového účtu, že už z ní byla daň sražená. A ta daň u nás je 15%, no ale v zahraničí to klidně je 25, 30, 35%. Pokud máme s tou zemí smlouvu o zamezení dvojího zdanění, což si myslím, že ve větší části těch případů, pokud nemáte nějakou exotiku, mít budeme, platí to pro Ameriku, pro Británii, pro Německo a tak dále samozřejmě, tak vy v tom daňovém přiznání budete uvádět, že jste tu dividendu získali, ale že jste z ní zároveň tu daň už zaplatili, a přiložíte k tomu nějakou přílohou, že to je vidět, a nemusíte teda, pokud je ta daň větší než 15%, tu daň odvádět. Ale samozřejmě neplatí to, že vám finančák vrátí tu daň, kterou se zaplatili navíc, automaticky vy můžete nárokovat to vrácení té daně navíc, pokud máme s tou zemí tu smlouvu o zamezení dvojího zdanění, ale je dobrý říct, že to se vám vyplatí v případě, že jsou to skutečně vyšší 100 000 korun. Takže jinak ta pracnost, náklad s tím spojený, tože to je opravdu transakce spojená s řadou obstrukcí ze strany těch států, kteří tu dividendu strhli a zdanili, což oni samozřejmě nechtějí vracet, nechtějí vám to posílat, takže to určitě nezjednodušujou ten proces a ve většině případů to nestojí za to, jo, tam nárokovat to vrácení pár tisíc korun, ani dokonce pár desítek tisíc korun většinou za tu úroveň té pracnosti. Zároveň ale samozřejmě platí, že třeba pro Ameriku, když máte vyplněný ty správný daňový formuláře, tak je velká šance, že vám ten obchodník bude strhávat tu daň jenom v té výši 15%. Takže určitě dobrý ten dotaz vznést potom na vašeho obchodníka s cennýma papírama, jestli není možný předejít tomu, aby třeba v příštím roce vám srazili tu daň zase vysokou, ale řešit to tak, aby nebyla tak vysoká, že třeba na tom americkém trhu specificky se to řeší. Takže to k dividendám, pokud je česká, nemusíte to nikam uvádět, pokud je zahraniční, vždycky musíte uvádět. Pozor, ten finanční úřad zase vidí to, že jste tu dividendu získali a vidí ji jako příjem v zahraničí a je úplně jedno, jestli ta dividenda byla 5 euro nebo to bylo 50 tisíc euro, prostě ji musíte v tom daním přiznání uvést, pokud ji tam neuvedete, tak se automaticky vystavujete vlastně té kontrole finančního úřadu a to, že to vás bude chtít dokládat, dohledávat, doplňovat, případně dodaňovat.
No a k daním má ještě Jaroslav jeden dotaz, který se týká takového tématu, který probíhalo v těch posledních měsících nebo loňském roce média. Má bylo to téma danění akcí v USA v případě dědického řízení. Protože ta daň z dědického řízení může dosahovat ve Spojených státech až třeba 40% od určitý částky, to znamená, že v případě, že jako vlastník toho majetkového účtu zemřete a ten majetek přebírají vaši dědici, tak se vám může stát, že u některých těch částek to bude o 40% zkráceno, protože ta bude vyplacena jako daň vlastně americkému úřadu. Tak Jaroslav píše, že má základní představu, ale že se setkává i s názorama, že pokud je uloženo, třeba pokud jsou držený tyto ty americké cenné papíry v české koruně, nebo ne české koruně, ale v České republice nebo jinde v EU, tak se jich to netýká. A píše, že konkrétně má akcie vlastně od bývalého zaměstnavatele u brokera v Americe, takže má obavu, že pokud by se mi něco přihodilo, tak by se ho to týkalo. A píše třeba, že většina jeho známých o tom vůbec neví a kupují bezstarostně americké akcie a fondy. Tak to je hrozně zajímavá otázka, která nemá většinou úplně jednoznačnou odpověď. Ale je pravda, že Česká republika a pár dalších států tady v střední Evropě je specifický tím, že třeba nemá dědické daně. Jinak je dědická daň zcela běžným prvkem, běžnou věcí, která ve světě platí. Tím možná říkám i to, že tady dneska dědická daň není, neznamená, že tady do budoucna nebude. Mimochodem i právě dědická daň je jeden z důvodů, proč jsou třeba Spojené státy nebo Velká Británie takovým rájem pro trustový biznis. Je tam spousta toho majetku právě, aby neprocházela dědickým řízením, tak se převádí do těch trustů nebo svěřenských fondů, nadací a předává se té rodině prostřednictvím těch nadací, tak aby tam v případě úmrtí toho člověka nedocházelo ke změně vlastníka. V Čechách platí to, že v případě úmrtí, tak při tom dědickém řízení žádnou dědickou daň neplatíte, pokud dědíte, když to zjednoduším, pokud dědíte v rodině, po rodičích, po sourozencích, prarodičích a tak dále, tak se nás v Čechách žádná dědická daň netýká. Pokud máte cenné papíry a ty cenné papíry vlastníte standardně s evropským ISINem, to znamená, ten ISIN je vydávaný někde v rámci Evropské unie, nemá ty první písmenka US třeba, ale má je EU, tak a vlastníte to na platformě nějakého evropského brokera, jo, tady třeba těch českých, co se zmiňoval, Patry a podobně, nebo je to i to Interactive Brokers, protože Interactive Brokers v Evropě má taky klasický evropský domicil a kupujete a je drženo, jo, dneska je registrovaný Interactive Brokers v Irsku nebo v Maďarsku, takže ani na těchto platformách vlastně se vás ten problém netýká, protože jste v Evropské unii a daníte pak podle předpisů Evropské unie, to znamená daníte podle státu, většinou v státu, ve kterém žijete, to znamená v Čechách byste žádnou dědickou daň neplatili. Pokud ale držíte ty americké akcie, držíte na americké platformě, přímo teda v Americe, tak tam už to riziko jako z velké části hraničí s nějakou jistotou. Ono teda, musíte pak brát to, že vždycky je nějaká aktuální částka, od který ta dědická daň se řeší, do nějaké části ani ta Amerika neřeší, ale pokud tam budete mít třeba 20 milionů dolarů a budete potom v rámci dědických řízení chtít převést na novýho vlastníka, tak mám obavu, že tam už to riziko s vás týkat bude. Jak to je, když ty akcie držíte na evropské platformě, nebo když budete držet americký ETF třeba na české platformě nebo nějaký evropské platformě, tak tam to riziko existuje taky. Ty platformy na tyhle ty otázky odpovídají samozřejmě šalamunsky, odpovídají, že pokud je k tomu ten americký regulátor vyzve, tak oni mu samozřejmě musí doložit ty údaje k tomu, kdo je vlastník, co tam probíhá za transakci a tak dále. Takže v principu věci se neschováte, když to řeknu, oni na vás můžou dosáhnout až sem, pokud prostě se jedná o skutečně americký syny.
Což není tak častý u fondů, ale samozřejmě, když kupujete akcie, tak je většinou kupujete na té burze přímo americký, New Yorkský, jo, takže většinou se to týká spíš než fondů, tak se to spíš týká těch akcí. U těch fondů i z tohoto hlediska bych doporučoval nesnažit se koupit ty americký, ono to ani jako ne úplně v principu je jednoduchý je koupit přímo, protože nemají většinou kit a tím pádem nejsou v Evropě distribuovaný, ale různě se to jako je snaha obcházet, ale většina těch amerických fondů má český klony. To znamená, většina těch základních indexů je samozřejmě vydávaná i pro evropský investory s tím ISINem EU, i když třeba ten náklad je o něco větší, ten americký díky velikosti si vezme na nákladovosti ročně 0,1% klidně, ten evropský si vezme prostě 0,1% nebo 0,2%, ale buďte si jistí, že to je v tom konečním výsledku zcela zanedbatelný pro výsledek té vaší investice, jestli tam budete mít o 0,1% víc nebo míň, ale ty starosti, které vám to pak můžou ušetřit, jsou velikánský. Vrátím se ještě ale k tomu, že pokud držím ty americké akcie na té evropské nebo české platformě, tak určitě nejste tak viditelní. A je i otázka samozřejmě toho, jak snadno na vás ta platforma může dohlídnout, no, jak jako hluboko oni jako sledujou, oni to nikam úplně automaticky nereportujou, takže zatím jsem se nesetkal s tím příkladem toho, že by někdo danil v Čechách dědickou daní americký akcie, který vlastní, ale zároveň je dobrý říct, že ani tohle riziko nelze zcela vyloučit a je třeba ho brát v nějaký míře v potaz, snažit se ho samozřejmě pokud možno co nejvíc minimalizovat. A ještě možná bych doplnil poslední daňový takový jenom téma, který proběhlo před koncem roku médiama, ale velmi okrajově, to se týká spíš větších investorů. Proběhla informace, že na některých amerických titulech se v případě, že vlastní cizinci, to znamená neameričani nebo neamerický daňoví rezidenti, tak bude uplatňována 10% daň formou nějaký zápočtu srážky při prodeji toho daného cenného papíru. Chci teda upozornit na to, že tohle riziko se myslím, že se 99% investorů netýká, protože to není vztažený na fondy, není to vztažený na konkrétní akcie, je to většinou vztažený na nějaký takzvaný partnershipy, který teda samozřejmě se dají taky obchodovat na burze, ale není to většinou, co standardně nakupujete, není to prostě klasický ETF, není to akcie klasické firmy Apple, Amazonu a tak dále, jsou to opravdu jako partnershipy, které mají specifický režim, mají speciální daňový režim, který se nějakým způsobem uplatňuje vůči těm daňovým rezidentům americkým a byla tam trošku jako mezera u těch rezidentů nebo nerezidentů amerických, takže to vyřešili tímhletím způsobem. Takže zase platí tím to, že není úplně jedno, co nakupujete, měli byste vidět, co kupujete, dát si na to pozor, my to třeba velmi pečlivě vždycky zvažujeme, analyzujeme, ale tohle není něco, co by se podle mě většiny z vás týkalo, je to něco, co je skutečně specifický a musel byste kupovat velmi specifickou věc a v takovém případě předpokládám, že víte, co kupujete a víte, že taková povinnost tam vznikne, že musíte těch 10% prostě vydělat navíc, jo, ale není to něco, z čeho byste měli mít obavu, že se týká vás třeba jako standardního investora. My třeba to na našich pozicích nemáme, určitě nenakupujeme pozice, které by tohle riziko měly s našima klientama. Tak doufám, že jsem Jaroslavovi odpověděl na většinu otázek a že byl ten díl užitečný i u vás. Daňový přiznání se nám blíží, takže ho nepodceňte a radši do něj dejte těch informací víc než míň, protože čím víc tomu finančáku sdělíte, tím míň se vás pak budou ptát a tím míň to pak musíte po třech letech řešit. A zároveň se ani doporučuji, ukládejte si ty podklady tak, aby jste měli pro nějakou přípravu, případnou jejich kontrolu k dispozici, protože jich řešíme těch kontrol samozřejmě řadu a vím, jaký to je, když to pak dohledáváte 3 roky zpátky a přemýšlíte, co jste dělali před 3 rokama.
No a to je všechno dneska, tak děkuji Jaroslavi za dotaz, pokud máte taky nějaký dotazy, tak neváhejte je poslat, pro mě je to vždycky takový osvěžující, můžu odpovídat na konkrétní věci, které vás zajímají a zároveň tu odpověď se snažím, abyste dostali relativně rychle, i když ten podcast třeba vyjde až po nějaký době, tak vám posílám tu odpověď hned po tom natočení, takže máte tak jako prémiově přístup k tomu danému dílu mnohem dřív než všichni ostatní. Tak díky za pozornost a budu se těšit zase u dalšího dílu naslyšenou.